Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 110 se věnuje řešení nerovnic absolutní hodnotou. Příklad první, řešte nerovnici. Absolutní hodnota x minus absolutní hodnota x minus 4 je menší nebo rovna 2. Tuto nerovnici budeme řešit metodou nulových bodů. Výrazy v absolutní hodnotě položíme rovny nule. Prvním nulovým bodem je číslo 0. Z výrazu x minus 4 rovná se 0 dostaneme druhý nulový bod číslo 4. Tato dvě čísla nám rozdělí číselnou osu na tři disjunktní intervaly. Minus nekonečno 0 uzavřený interval, otevřený interval 0, 4 uzavřený a otevřený interval 4 nekonečno. Nyní určíme, jak se v těchto intervalech chovají dané absolutní hodnoty. Řešení zapíšeme do tabulky. Do řádku napíšeme jednotlivé absolutní hodnoty, do sloupců jednotlivé intervaly. Nejdříve určíme chování absolutních hodnot v intervalu minus nekonečno 0. Zvolíme libovolné číslo, které v tomto intervalu leží, například číslo minus 10. Dosadíme-li za výraz x, dostaneme minus 10, což je číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme výraz opačný k výrazu x, což je minus x. Nyní dosadíme minus 10 do výrazu x minus 4. Minus 10 minus 4 je minus 14, což je záporné číslo. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu x minus 4, což je minus x plus 4. Stejným způsobem vyřešíme ostatní intervaly. Z intervalu 0, 4 vybereme například číslo 1. Jednička je číslo kladné, absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz x. 1 minus 4 je minus 3, což je záporné číslo, absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu x minus 4, což je minus x plus 4. Z třetího intervalu vybereme například číslo 10. 10 je číslo kladné, absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, to znamená píšeme x. 10 minus 4 je 6, což je kladné číslo, a opět píšeme stejný výraz x minus 4. Nyní vyřešíme nerovnici v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 0. Absolutní hodnota x je minus x minus absolutní hodnota výrazu x minus 4 je minus x plus 4, má být menší nebo rovno 2. Minus x plus x minus 4 je menší nebo rovno 2. Máme nerovnici, 0 je menší nebo rovna 6, což platí. Řešením jsou však pouze reálná čísla ležící v polouzavřeném intervalu minus nekonečno 0. Přejdeme k řešení druhé nerovnice. Absolutní hodnota x je x minus absolutní hodnota x minus 4 je minus x plus 4 je menší nebo rovno 2. X plus x minus 4 je menší nebo rovno 2, x plus x je 2x je menší nebo rovno 2 plus 4 je 6, x je menší nebo rovno 3. Tuto nerovnici jsme řešili v polouzavřeném intervalu 0, 4, to znamená hledáme průnik řešení nerovnice x je menší rovno 3 a intervalu 0, 4.
průnikem je polouzavřený interval 0,3. Nyní vyřešíme třetí nerovnici. Absolutní hodnota x je x minus absolutní hodnota výrazu x minus 4 je v tomto intervalu x minus 4 je menší nebo rovno 2. X minus x plus 4 je menší nebo rovno 2. X minus x je 0 je menší nebo rovno 2 minus 4 je minus 2. 0 je menší nebo rovna minus 2, což neplatí, proto tato nerovnice nemá v daném intervalu řešení. Množinou všech řešení dané nerovnice je sjednocení množin všech jejich řešení ve všech třech intervalech, to znamená, množinou všech kořenů je sjednocení množin K1, K2, K3, to znamená, množinou všech kořenů je polouzavřený interval minus nekonečno 3. Příklad druhý, řešte nerovnici x plus 1 plus absolutní hodnota 3 minus x je větší než absolutní hodnota x plus 3 minus 2x absolutní hodnota x. Nejdříve určíme nulové body z jednotlivých absolutních hodnot. Z první absolutní hodnoty 3 minus x rovná se 0 dostaneme nulový bod x se rovná 3. Z absolutní hodnoty x plus 3 dostaneme nulový bod x se rovná minus 3. A z poslední absolutní hodnoty máme třetí nulový bod 0. Tato tři čísla rozdělí číselnou osu na 4 disjunktní intervaly. Minus nekonečno minus 3, minus 3, 0. 0, 3 a 3 nekonečno. Nyní určíme, jak se v těchto intervalech chovají dané absolutní hodnoty. Připravíme tabulku, do sloupců zapíšeme jednotlivé intervaly, do řádku jednotlivé absolutní hodnoty. Z prvního intervalu minus nekonečno minus 3 vybereme libovolné číslo, například číslo minus 10, a dosadíme do jednotlivých výrazů. Nejprve do výrazu 3 minus x. 3 minus minus 10 je 3 plus 10, což je 13. Je to kladné číslo. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz 3 minus x. Minus 10 plus 3 je minus 7. Minus 7 je číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu x plus 3, což je výraz minus x minus 3. Dosadíme-li číslo minus 10 za x, dostaneme minus 10, což je záporné číslo. A protože absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, píšeme minus x. Z druhého intervalu vybereme například číslo minus 1. 3 minus minus 1 je 3 plus 1, což je 4. Je to kladné číslo, absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, píšeme výraz stejný, 3 minus x. Minus 1 plus 3 je 2, což je kladné číslo, a protože absolutní hodnota kladného čísla je číslo stejné, píšeme stejný výraz, x plus 3. Dosazením minus 1 za x dostaneme číslo záporné, absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto místo výrazu x píšeme výraz minus x. Z třetího intervalu vybereme například číslo 1. 3 minus 1 je 2, což je kladné číslo, píšeme stejný výraz 3 minus x. 1 plus 3 je 4, což je kladné číslo, proto píšeme stejný výraz x plus 3. Dosazením čísla 1 za výraz x dostaneme kladné číslo, proto nám zůstane stejný výraz x. Z otevřeného intervalu 3 nekonečno vybereme například číslo 10.
Dosadíme-li do prvního výrazu, dostaneme 3 minus 10 je minus 7, což je číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme opačný výraz k výrazu 3 minus x, což je minus 3 plus x. 10 plus 3 je 13, což je kladné číslo, píšeme stejný výraz x plus 3 a dosazením čísla 10 za x máme kladné číslo, to znamená, dostáváme stejný výraz x. Nyní vyřešíme nerovnici v prvním intervalu. X plus 1 plus absolutní hodnota 3 minus x je 3 minus x je větší než absolutní hodnota x plus 3 je minus x minus 3 minus 2krát absolutní hodnota výrazu x je minus x. X minus x je 0x, 1 plus 3 je 4 je větší než minus x plus 2x je x minus 3. Minus x je větší než minus 7, to znamená x je menší než 7. Tato nerovnice platí v polouzavřeném intervalu minus nekonečno minus 3, to znamená průnikem těchto dvou intervalů je interval minus nekonečno minus 3. Nyní vyřešíme nerovnici v druhém intervalu. X plus 1 plus absolutní hodnota 3 minus x je 3 minus x je větší než absolutní hodnota x plus 3 je x plus 3 minus 2krát absolutní hodnota výrazu x je minus x. X minus x je 0x, 1 plus 3 je 4 je větší než x plus 2x je 3x plus 3. Minus 3x je větší než minus 1, to znamená x je menší než 1 třetina. Tuto nerovnici jsme řešili v polouzavřeném intervalu minus 3, 0, to znamená hledáme průnik řešení tohoto intervalu a nerovnice x je menší než 1 třetina. Množinou všech kořenů této nerovnice je tedy otevřený interval minus 3, 0 uzavřený. Nyní vyřešíme nerovnici v třetím intervalu. X plus 1 plus absolutní hodnota 3 minus x je v tomto intervalu 3 minus x je větší než absolutní hodnota x plus 3 je x plus 3 minus 2krát absolutní hodnota výrazu x je x. X minus x je 0x, 1 plus 3 je 4 je větší než x minus 2x je minus x plus 3. X je větší než minus 1. Průnikem řešení nerovnice x je větší než minus 1 a polouzavřeného intervalu 0, 3, ve kterém jsme danou nerovnici řešili, je polouzavřený interval 0, 3. Nyní vyřešíme nerovnici v otevřeném intervalu 3 nekonečno. X plus 1 plus absolutní hodnota výrazu 3 minus x je v tomto intervalu minus 3 plus x je větší než absolutní hodnota výrazu x plus 3 je x plus 3 minus 2krát absolutní hodnota výrazu x je x. X plus x je 2x, 1 minus 3 je minus 2 je větší než x minus 2x je minus x plus 3. 3x je větší než 5, to znamená x je větší než 5 třetin. Průnikem řešení nerovnice x je větší než 5 třetin a otevřeného intervalu 3 nekonečno je otevřený interval 3 nekonečno. Množinou všech řešení dané nerovnice je sjednocení množin všech jejich řešení ve všech čtyřech intervalech, to znamená sjednocení množin K1, K2, K3, K4. Zadaná nerovnice má tedy nekonečně mnoho řešení a jejím kořenem je libovolné reálné číslo.